Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 13, cvičení 3. Přečteme si zadání. Pepa neměl drobné mince a za nákupy zaplatil vždy o něco více. Paní prodavačka mu pokaždé přesně vrátila, kolika korunami Pepa platil. Tak se jdeme na to podívat. Je to tady v tabulce, jak to vyplním. Nákup stál, čili nejdříve musím zjistit, kolik stála bageta sírová. Bageta sírová, tady zapíši 22 korun. Dál zjišťuji bageta šunková. Bageta šunková 21 korun. Juice Tady 14. 14 korun. Džus a jogurt. Džus 14, ale když sem napíši ještě ty jednotky, jak už se mi to tam nevejde. Takže 14 a jogurt plus jogurt, kde seš? Jogurt tady. Jogurt plus 10. Tak, teď jsem zjistil ceny nákupu. Prodavačka u prvního nákupu vrátila 8 korun, čili nákup stál 22. Prodavačka vrátila, to znamená, že Pepa jí dal o 8 korun více, rovná se 30. Takže Pepa si kupoval sírovou bagetu, ta stála 22 korun. On, jak bylo tady v zadání, neměl drobné mince, měl asi jenom 10 koruny, dal paní prodavačce 3 koruny takže ona mu 8 korun vrátila. Jak to bylo u té šunkové bagety, 21 nákup stál, 4 koruny vrátila, 21 plus ty vrácené koruny, takže Pepa asi na pult položil 25 korun, asi dvě 10 koruny a 5 korunů. 14, paní prodavačka vrátila 6, takže Pepa platil asi dvěmi deseti korunami a nebo jednou, deseti, jednou dvaceti korunou. To já teďka nevím, když takhle by měl vráceno. Tak a poslední, džus a jogurt. Takže džus a jogurt a ještě paní prodavačka vrátila. 14, 24, 25. Jedna dvaceti koruna a pěti koruna. Nevím, nevím, jak to bylo, ale Správně to máme vypočítáno, tak si to zapamatujte a zkuste to sami do svého sešitu.